asi to líp neřek, než jak jste to přeložil. Někdy máte pocit z dobře odvedené práce i v zápase, kdy výsledkově ho ztratíte v 90. minutě, ale souhlasím plně s trenérem, že dneska to byl z mýho pohledu, a opravdu jsem absolutně klidný, protože z mýho pohledu to byl jeden z nejlepších zápasů, který moje mužstvo odehrálo, a ta konfrontace mezi náma a Trenčínem, já je sleduju od začátku, co trenér přišel, a musím říct, a znova, vím, jak těžký to je prostě okamžitě za takovouhle krátkou dobu vlastně to mužstvo nějakým způsobem posunout, abyste tam viděli ten rukopis toho trenéra, a hrozně zajímavý hráči má Trenčín. A dneska to byl opravdu špičkový zápas, kdy moji hráči museli jít na dno. Samozřejmě byly tam fáze zápasu, kdy se to lámalo. A mohlo se to zlomit hned na vstupu do druhého poločasu, kdy šel Soares sám na bránu. Fantasticky nás podržel Richard Ludha. Samozřejmě hned zápětí na to, my jsme šli do stavu 2-1. Tam jsem měl pocit, že jsme měli 3-4 příležitosti po fantastických akcích na to, aby jsme ten zápas rozhodli. Jednu trenérskou věc si nesu vlastně od začátku, že pokud je zápas těsný, tak v závěru nesmíš faulovat a nesmíš dělat standardní situace. A to se nám dneska nepovedlo, ale souhlasím plně s tím, že dneska to je zasloužený bod, a věřím tomu, že jak my, tak Trenčín budeme míchat kartama vysoko, a dneska mě ten zápas bavil. Ak môžem, pán tréner, Petr Kováčik opäť skóroval, najlepším strelcom týmu, už teraz má viac gólov ako za celú minulú sezónu. Tak čo možno by ste povedali k tej jeho streleckej forme? Já se dneska nechci moc bavit o těch hráčích individuálně. Samozřejmě tam jsme měli takový kostrbatý začátek, nevím, jestli to bylo díky tomu počasí, ale prostě 20 minut prostě Trenčín byl jednoznačně lepší, a potom jsme začali si na to zvykat, na to tempo, protože jsme měli velký respekt vlastně z těch přídelných hráčů, a Petr měl dneska i víc defenzivních úkolů. Samozřejmě ta akce, kterou jsme sehráli na vyrovnávací gól, tak to je přesně hodně podobná situace jako vlastně první gól v Banské Bystrici, kdy on opravdu z toho pozice jako halfbacka je ochoten, miluje dávat góly, a prostě dostal se tam fantasticky a skvěle to proměnil. Samozřejmě byl bych hrozně rád, aby to s ním nezamávalo tak, jak to s ním zamávalo po Banské Bystrici, protože v předešlých zápasech nehrál tak, jak umí hrát. Já se možno chcem zpívat Rybárovi, nič. Jak jsem řekl po pohárovém zápase, prostě my tady máme hráče, kteří prostě mi dávají jednoznačně najevo, že si váží toho, že tady můžou být, a Rizvan 14 dní v tréninku prostě minutu co minutu si říká o to, aby tu příležitost dostal, a dneska ji dostal, a musím říct, že to ještě to bylo takový, viděl jsem na něj trošičku jako respekt z toho zápasu, ale tu akci, kterou vyřešili s Kavongem, tak fantastický odskok mezi linie, a vyřešili to skvěle. V konkurenčním prostředí je vždycky výhra pro trenéra. Aby som sa spýtal, Roman, vlastne dneska Mikio Bakalu si posunul prvýkrát na šestku, jednak z taktického pohľadu, ako si to vnímal, a jednak teda, čo sa dá povedať? Myslím, že jsme měli s trenérem vlastně jakoby podobné myšlenky. Nevím, jestli u něj to nebylo kvůli zdravotnímu stavu, ale měl jsem pocit, tak jak jsem načítal vlastně Trenčín, tak alfa omega a s Trenčínem je vlastně zesílit jakoby střed hřiště, a chtěli jsme tam dát hráče, kteří v tom systému jsou nejdíl. Samozřejmě oba dva neměli úplně zářní zápasy za sebou.
jedna kvůli minutáži, René kvůli tomu, že se mu narodilo asi děcko, ale dneska podali. Takhle si představuji hru šestek. Já prostě dneska byli skvělí v defenzivě, dneska byli dobře na tom takticky a musím říct, že i v ofenzivě prostě dneska brali si balóny nahoru, dotahovali prostor a já jsem z nich velkou radost dneska. Jedno z toho, že za stavu 2-1, kdy jste boli Archoni a mali jste šance, nešlo ti hlavou, že tak ty šance zahadzujeme, že se na to může vypustit, alebo si veril, že ten gol tretí dáte a zavrete ten zápas? Nešlo mi hlavou nic, dneska jsem byl plně koncentrovaný na ten zápas a já prostě opravdu, já to mužstvo, my si ho prostě s kolegama analyzujeme každý den, připravujeme se na to a prostě bylo by hrozně fajn umět vlastně v takovéhle fázi zápasu, kdy máš zápas pod kontrolou, protože tam si myslím, že jsme byli lepší jak Trenčín. Tak samozřejmě, když to umí zavřít, to utkání, tak je to obrovská výhoda, ale já dneska fantastickým chytal brankář. Dobře bránili, byli prostě pracovití ten soupeř, jo? A my jsme si ty šance vypracovali, ale stejně jako oni. Oni měli z mýho pohledu prostě 3 vyložené šance, jo? Takže bylo by to fajn, ale takhle jsem dneska nepřemýšlel. Dneska jsem byl fakt koncentrovaný na každou sekundu toho zápasu, protože jsem měl pocit, že se tam vlastně neustále něco děje. Jak se to